já vás dneska zdravím z Hyde Parku. Je tady rušno, nevím, jestli mě slyšíte, protože je tady demonstrace a je tu strašně moc lidí, teda jako tam za mnou. A ještě navíc, jak se tady zhrocujou ty davy, tak začal lítat, tak tady lítají dva vrtulníky nahoře, který monitorují tady jako pohyb, nebo co se tu děje. A je tu hodně samozřejmě policistů a tak. A nicméně, protože jasný, to je asi vždycky. Já vám takhle ukážu, teď jsem šla tady sem, kde je docela prostoru, protože tam je tak strašně hlasito, že já tam vůbec nemůžu mluvit. Většina lidí demonstruje proti vakcinaci, proti jako povinné vakcinaci, proti lockdownu, proti tomu, že se 21. neuvolnili restrikce, které měly. A no, to je hrozně, protože to vydělají hlubky vrtulníky, co lítají nahoře ještě ty lidi, takže no, snad něco uslyšíte. No, každopádně je to tu dneska divoký a zajímavý je, že to nejsou jenom třeba lidi, kteří dřív protestovali ohledně Brexitu, brexitáři, ale se zapojují i další lidi. Asi toho hodně už začíná vadit některý věci kolem pandemie. No takže, tady mikrofonek, takže tak, no, takže tady natáčím. Ať taky vidíte, co se děje, tamhle vidím skotskou vlajku, takže i Skoti přijeli lidi z Walesu, z Yorkshireu, ze všech možných částí Anglie. A plus samozřejmě tady jsou jako lidi, kteří chtějí normálně být jenom jako Hyde Parku. Jo, tak já jdu zkusit jít do ty divočiny, snad mě tam uslyšíte. Tady taky kolega, jsme se na sebe usmáli. Tady víc takových cvaků chodí s kamerou a já teď točím teda na telefon. Takže teď už jdu prostě do divočiny. Snad mě uslyšíte. No, tady jsou prostě dva vrtulníky, já vám to ukážu. Teď jestli... Nevím, jestli jsem je zaměřila, ale mám je normálně na kameru, jsem je točila před chvílí. Tak, takže jsou tu i děti, jestli jsou úplně jistá, jestli teda demonstrace měli chodit děti, ale je to tak. No, konec konců ten svět bude pro ně jednou, kdo víc zbyde. Tak. Takže a teď se dosvátili. Jo, oni totiž chodí v pohodu a tady, jo, a teď se nedostanete z Hyde Parku, protože tady je strašně naspaný vchod a já se samozřejmě snažím dodržovat jako aspoň metr a půl. I když, jak jsme zjistili, Matt Hancock, což je minister zdravotnictví, tak úplně 2 metry nedodržuje. Tak hezky tiskl na tu džinu, jeho poradkyni, jak jsem vám dávala na Twitter info. Ve středu o něm řekla královna, se s ní setkala, řekla o něm chudák, hlavý. A Boris Johnson reagoval, že ten je vysmátej. A měl pravdu, asi věděl víc, a jak. Nicméně Boris Johnson i dalšího podrželi, takže asi nebude aplikovat. Takže jdu tady do ty divočiny. A tady je to pravý. No výborně, ještě jsou tady nějaký další. Řekla bych, že se tady teďko všechno smotalo a teďko umar the edge. Se tady všechno chutí už, to začíná být hustý. Asi teď nemá smysl něco říkat, vidíte se pana s Harem Pizina, jeho jasně, že tady taky musí být. Chudáci auta tady, to jsou úplně normální zatvaří. Někteří to vzdali, jak vidíte, řidiči. Oni myslí, že mám live stream. Dělám to nám takhle prostě jako live stream, akorát, že bude opuštěný. Bohužel musím jít ještě po tom, to jsem udělal už tady vytušla. A oni tady si lidi normálně vyšlapali cestičku. Neboť bychom se nikam nedostali. Já doufám, že mě slyšíte. Snažím se ječet, jak to nejde. Možná bych měla ještě... To je úplně k ničemu, protože tu všichni ječí a pišní. Už jdu do kotle. Ježiš, oni tady hází nějaký dýmovnice. Teď, když tady popinu, tak tam jdou přede mnou ještě poslední davy. A tady nějak ten pochod uzavírá.
ale vlastně nevím, jako jestli to je tematicky spojený nebo ne, ale jdu tady s panenkou Marií, či co? A já jdu tady za nima. Tady takhle, nesou panenku Marii. A je to takový klidnej průvod, já jsem zjistila, že jdu, něco dělám a zjistila jsem, že jdu za nima, takže já jdu takhle za panu Marii, panenkou. Prostě za procesím nějaký úplně jiný, jsem se přikutila. Takže jdu tady, prosím vás, ještě jednou, tady za tímhle procesím za panou panenku Marii, takže si potřebujeme už ochranu, doufám, panenka Marie by měl určitý dát spíš lidi po psychický stránce, aby nezprodujeval už. A to ještě nás čeká krize, už začíná ve stavebnictví, zdražování všech materiálů, naprosto šílená divočina a další věci se chytí na povrch, takže myslím si, že panenku Marii, anebo cokoliv, co věříte, budeme potřebovat. Doufám, že jsou všichni svědci, jako ty, co jsou svatý, nemyslím jako svědci Jehovovi, ale doufám, že jsou hodně flexibilní a dokážou nás ochránit od něčeho. Jinak to budeme muset udělat my sami a to dopadne špatně, protože politici, co nás mají chránit, jsou ve sehnu. Tak, teď budu se zpát. Můžeš vyhla, paní Tomary. Já se jí pokusím předvěnout, abyste ji viděli jako čelem za mnou. Aha, protože my jdeme s tou panenkou Marii těsně za tím policejním kordonem, to musíte, to byste museli vidět. Tak ještě jednou, tady zavírá ten policejní kordon ty davy protestující. A tady za ním má, jdou s tou panenkou Marii. To nevymyslíš. Ani se to nedaří pořádně natočit, tak vle. Ale byste to viděli tak vtipný. A panenka Marie předběhla kolik policejní kordon, musí jí dohnat. Takže tady jde ten kordon. Podívejte, oni nějak zrychlili mi s tou panenkou, takže šutí za nima. To snad není možné. Teď se to začalo stávat, skutečně absurdní záležitosti. Panenka Marie se hodila před ten kordon. Tady je ten kordon a tady je panenka Marie. Vidíte, ona se tam šoupla, podívejte. Tak ona je asi taky součástí toho procesu. Já myslela, že jsem se vnožila na nějaký klidný prostě oáza. Ale ona, panenka Marie, taky protestuje. Myslím si teda trošku, že proti svým projektům. Ale teď to dostalo vodní. Teď konečně je to ničeho jiného. Čili lidi křičí freedom, což znamená svobodu, svobodu. A tady je ta panenka Marie, kterou jsem fascinovaná a dneska od ní slyší dál, teď mě víckrát ještě. Takže i panenka Marie tady s náma. A víte, nikdy ten policí nikdo se tam zavírá. No teď, jsme měli všichni ještě zpětky, rozumu, teď začíná úplně o ničem. You guys, Sally goes to carry on. Do you want to watch my movie? Can I
že nechtějí vakcinační pasy. To mě docela překvapilo, protože se pořád říká, že mladí lidi budou se chtít nechat očkovat. A mladí lidi tady nám vlastně protestují a nechtějí se nechat očkovat proti vakcíně. Nechtějí vakcinační pasy. Takže si říkám, pro koho to ta vláda ale teda dělá. Si to slyšíte, ale chodí tady nějaký rapper a zpívá, že je to všechno propaganda, že žádný vakcíny nechcem. A nejvíc proti vakcínám, všichni, že protestují mladí lidi. Takže bacha. Když jsem potkávala v metru mladí lidi, takže vlastně mají tam smrt, tak jsem si věci říkala, je to, oni protestují jako Rebellion Extension Rebellion, ale myslela jsem si to, ale ne, oni protestují proti vakcíně, takže bacha, moji milí, zvrtává se vám to, mladí lidi už neprotestují tolik proti ohledně životního prostředí, ale začínají protestovat proti vakcinaci a covidovým pasům. Nevím, jak jsou na to mladí lidi v Česku, ale tady vakcinační pasy mladí lidi moc nechci. Takže bacha. Nějak se to začíná zvrtávat. Jsem u obchodu Microsoftu a lidi jim tady oblepujou nálepkama. Nálepkama, normálně je to docela drsný. Chudáci ty zaměstnanci, oni neví co, protože oni jim tady oblepili nálepkama kvůli vakcíně a bylo, s obrázkama byla gejce. A spousta mladých lidí protestuje teda proti vakcíně. Nevím, no. Vypadá to docela divoce, nevypadá to, že by mladí lidi chtěli covidový pasy. Takže budete muset přesvědčit jinak, aby se nechali naočkovat. Jinak další názor k celé věci, tak doporučuji další video. Podívejte se, které jsem natočila po demonstraci nebo po té, co jsem se od ní pak už odpojila, abyste měli také druhý názor, jak to vidí Čech žijící v Londýně, jako jiný než já.